přišel jsem do školy, ať koukám, že se tam pohybuje u mého kola. A tam začali ten zámek prostě, mi propíchli kola. A říkám, co tam dělají? Tak jsem tam šel, jsou domů, jedu domů. No a on říká, čau na mě. Říkám, no nazdar, co tady děláš? To je tvoje kolo. A říkám, jo. To já jsem nevěděl. Říkám, nekecej. Ne, to já jsem nevěděl. A začal už to, no. No a pak mi potkal u lávky a řekl, je Blanka Moši, to se bojí. To říkám, ne, nebojím. Říká, nema se nebojím. A co tomu říká Míša, že se tak pereš? No vy nedá. Hodněkrát potkal. Už to zkoušel, máš zlomenou ruku. Je to možné? Pošťuchuje, máš to tam dole. Jdu se! Spím. To budete spát? Že ty takhle vyvádíš, jo? Jdu se! A teď tě hlavně nezapíchnou, prosím tě. To je právě nedělat, to už říká nemůžu. Měl jste prázdniny na nějakých pondělí, ne? Co to bylo? Tak dobrý to bylo, ne? No. A teď budete mít až Vánoce, že jo? Jo. A ještě možná ředitelský volnost. Jo? Jak představuju školu, tak... A s tebou chodí Klárka Gilová? Ne, chodí do 6. Já jsem s ní chodil. Jo. No tak ta chodí s Míšou do třídy? Jo. Cukrárna, chodil jsi na Zmorsku? Ještě chodím. Ještě jich mají? No. A už nemají ten, jak se to jmenuje. Tříšť, to dobu. Už to mají zrušit. Si na to už je zima, no. Zrušit. Hezky, budu muset asi jet. Chudák dítě. Děda jde. To je furt, jo. Nožka vzat. Máš pořídit lanovku, aby se dostal. No dědo, prostě, ti teprve bylo 60 loni. Víta. Ty prysně nemluvíš, ty vole zmaný. Se nemluví ani se mnou, se na něj podívej. No je nějaký divnej. Je, no. Pojď, drž se tady toho. Vyšplej se. Kolik bylo vůbec dědo celkem psů? Tam 90 určitě. Prosím tě, kolik bylo psů? 102. Ježíš, tak věděla bych vám možná 52, i to by se mi zdálo. 52. No, nějak.